Dobrý podvečer, vážení přátelé, posluchači Svobodného rádia. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je vám již známý Jaroslav Bašta. Pane Bašto, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer. Tak v první řadě, protože jste byl diplomatem, tak by mě zajímal váš názor na schůzku Biden-Putin. Ono z toho moc vývodů nebylo, protože oni se tam sešli, tak oni to tam napsali v intimním rozhovoru, to znamená, tam se bavili o něčem, o čem nechtěli, aby se dostalo ven. Ale jak na vás působí výsledky a vůbec ta schůzka Bidena s Putinem? No, já považuji za nejdůležitější to, čemu novináři nevěnovali pozornost vůbec, protože když ta schůzka skončila, tak oba prezidenti vydali krátké komuniké. To komuniké ve stručnosti říkalo to, že v jaderné válce nemůže být vítězů a proto udělají vše, co mohou, aby k ní nikdy nedošlo. Je zajímavé, že jsou zajímavé dvě věci. Ta první z nich je, že vůbec tohle komuniké po té schůzce vydali. A druhá, že novináře to nezaujalo, protože to nepovažovali za důležité. Já se obávám, že naopak to krátké stručné komuniké nám dodatečně řeklo, že někdy v dubnu letošního roku jsme byli právě té jaderné válce blíž než kdykoliv v historii od vynalezení nukleárních zbraní. Včetně karibské krize. Včetně karibské krize, protože jako ve srovnání s tím byla karibská krize drobný zádrhel. Ono, možná je dobré si zopakovat, co se v tom březnu a dubnu letošního roku stalo. Prosím. Za prvé byly vyhlášeny manévry Defender Europe, kdy 27 zemí NATO vyslalo do Pobaltí a z Polska skoro 30 tisíc vojáků. Se vší technikou, se spoustou dalšího vybavení. Za druhé, Ukrajina ústy svého prezidenta se nechala slyšet, že by docela ráda zopakovala to, co se povedlo Azerbajdžánu na podzim při dobytí Náhorního Karabachu a že jakoby rádi rázným úderem obsadili nejenom ty obě povstalecké republiky, ale taky Krym. A pan prezident Zelenský přišel na frontovou linii v přilbě, v neprůstřelné vestě, v uniformě a takhle ukazoval, že teda tam půjdem. Bylo tam na tom dislokováno 90 tisíc vojáků. Já se k tomu chci dostat. A měli tam připraven 90 tisíc vojáků k té linii dotyku přisunuli těžkou techniku, hovořili o tom, jak tam mají připravené rakety a další věci. Na to reagovala Ruská federace, která na tu druhou stranu, ale za hranicema, svými hranicemi, nikoli v těch povstaleckých republikách, dislokovala 90 až 120 tisíc svých vojáků. A aby toho nebylo málo,
Tak Čína vyhlásila největší manévry, námořní manévry ve své historii, které se shodou okolností odehrávaly také u té, z toho pohledu Číňanů, vzbouřenecké provincie jménem Tajvan. Takže bylo naprosto jasné, že prostě v okamžiku, kdy Ukrajina zaútočí na ty povstalecké republiky, Čína zaútočí na Tajvan, vstoupí do toho vojska ozbrojené síly Ruské federace a nastane konflikt nejenom mezi Ruskou federací a Ukrajinou, ale taky mezi Ruskou federací a Běloruskem a NATEM. Takže to byla... No a přesně v tomhle okamžiku přišla naše vláda s tím, že v roce 14 nám Rusové vyhodili do vzduchu Vrbětice a v podstatě žádali o to, aby se vlastně inicioval článek 5 Severoatlantické smlouvy. Takže náš premiér a vicepremiér se stali de facto válečnými štváči. Ano, no tam ještě musíme, můžeme zapomenout. No, tak, jo, a tam, takže tohle, no a tam konečně zafungoval ten zdravý rozum, prostě to připomenutí toho, že když začne válka konvenčními zbraněmi, tak za té situace, ve které bylo, bude pokračovat jadernými zbraněmi a pak si náhle nejprve v Rusku a pak v Americe uvědomili to, co pak vtělili do toho memoranda jediného, které společně vydali po těch rozhovorech, že v jaderné válce by nebylo vítězí. Přesně tak. A to byl prostě okamžik, kdy obě strany náhle během několika dnů, vlastně to bylo během dvou dnů, začaly troubit k ústupu. Nejprve se virtuálně potkali oba prezidenti na nějakém mezinárodním fóru, ve kterém se hovořilo o ekologii, o tom, jakým způsobem zabránit tedy tomu, aby ty změny klimatu měly nepříznivé dopady. Pak prohlásil ministr obrany Šojgu, že prověrka bojové připravenosti západního a jižního vojenského okruhu skončila. Nechal se slyšet také ukrajinský prezident, že jako si myslí, že by ten válečný střet dopadl pro Ukrajinu velmi nepříznivě. A náhle se začalo jednat o tom, že se oba prezidenti, to znamená prezident Spojených států a prezident Ruské federace, co nejdříve setkají v některé neutrální zemi. A stalo se, no a to nejdůležitější, co z toho setkání vyplynulo, bylo to, že řekli, že nechtějí válčit. A to je v této situaci docela dobrá zpráva. Jenom, vynikající zpráva, ano. Vynikající. Jenom je pro mě, jako pro občana České republiky, takové těžké přemýšlet o tom, že to byli naši politici, kteří jako se snažili přispět k tomu, aby ta válka vypukla. Já právě jsem říkal, že naši politici tím vymyšleným případem Vrbětic přiložili válečné polínko do toho krbu.
A ještě myslím, ale udělali to navíc ještě prostě v situaci, kdy už se všichni rozhodli, že se válčit nebude. Proto taky ta negativní reakce. Proto ta negativní reakce. Ano. A proto jsou považováni za poněkud duševně neobratní, nebo za lidi, kteří nedokáží domýšlet důsledky svých kroků. Za prvé a za druhý působíme směšně, protože jestliže se tady snažíme rozvířit, žádali jsme ústy pana premiéra ostatní státy NATO, aby, a u Evropské unie, aby zvýšili sankce proti Rusku, a tam už v podstatě oni troubili k ústupu. Stejně tak jako Poláci, kteří měli připravený vojska v kaliningradské oblasti, ty taky začali stahovat ta vojska. A jediný teda, kdo s tím nesouhlasil, tak co říkáte na to, že s tím nesouhlasili pobaltské státy? Pobaltské státy vyjádřili, vyjádřili obavy z toho, že v případě stažení těch vojsk NATO a těch dalších bude pokračovat expanze Ruské federace. Já teda nevím, že by expandovali někam do pobaltských zemí. Tam je jako ta specifika těch pobaltských zemí je v tom, že oni zaprvé mají obrovský strach ze svých neobčanů, což jsou jako etničtí Rusové, kteří žijí v těch republikách a kteří nemají občanství těch republik, za to, jestli se nepletu, tak mají ku podivu pasy Evropské unie a většinou také ruské občanství. Takže to je první moment. Druhý moment je, že přestože se do těch pobaltských republik žádní další Rusové nepřistěhovávají, tak procentuálně jejich počet v těch republikách roste, protože jako Estonci, Lotyši, Litevci se stěhují do západní Evropy. Utíkají, ano. Jako v podstatě utíkají ze své vlastní země, zejména pak ti mladí a vzdělaní. A výsledek je velmi podobný tomu, co se odehrálo na Ukrajině. Prostě ty země, všechny tři pobaltské státy plus Ukrajina překonávají světové rekordy v depopulaci, tedy odlidnění svých zemí. Já jsem dokonce někde četl, že Riga má jenom polovinu obyvatel, že polovina Rigy je prázdná, protože se ty lidé, ty místní, ne ty etničtí Rusové, ale ty utekli právě za prací na západ, takže to je to samé, jako kdyby byla polovina Prahy prázdná. Ano, ano. Že Riga je sice o něco menší, že jo, ale i tak je to hlavní město. No. Další věc. Jak vidíte vy teď, jako zkušený politik, vývoj situace v východní Ukrajině po té, co musel Zelenský couvnout, navíc Biden omezil dotace, vojenské dotace Ukrajině, což se ho taky velmi dotklo. Jaký vidíte další vývoj v Luhansku? Tam je ještě další věc, o které se u nás také moc nemluví, ale pronesl to velmi jednoznačně, jak prezident Spojených států Joe Biden, tak generální tajemník NATO Jens Stoltenberg, že Ukrajina ani Gruzie v dohledné době nebudou přijati do NATO, a protože v obou zemích je zapotřebí, aby proběhly vnitřní reformy.
Přičemž právě Joe Biden specifikoval, že ty reformy se mimo jiné mají týkat korupce a dalších podobných věcí. Takže tohle považuji za ten příklad toho, o čem jsem mluvilo v tom komuniké a o čem vlastně hovořili oba prezidenti. Jako nastává fáze snižování mezinárodního napětí, což mimo jiné znamená, že bojechtivé země do NATO v dohledné době nebudou přijaty. Protože jak Gruzie, tak Ukrajina mají nevyřešené spory s Ruskou federací, které by chtěli za pomoci NATO řešit, jak už několikrát jejich představitelé vyjádřili a řekli. A pak je tam ještě jedna důležitá věc, která tam naprosto jasně zazněla, že oba státy, jak teda Ruská federace, tak Spojené státy, nadále budou usilovat o to, aby nedocházelo k proliferaci jaderných zbraní, aby se jaderný klub nerozšiřoval. Takže Vladimír Putin slíbil svému protějšku, že se zasadí o to, aby se z Iránu nestala jaderná velmoc. Ano, ale máme tady, pane Bašto, jeden stát, o který jsme ještě nehovořili, který má velmi expanzivní politiku, je členem NATO, má to druhou největší armádu v NATO a má velkou podporu turkických, je to mluvím o Erdoganovi, pod velkou podporu turkických národů právě v té oblasti. A tam dokonce už se ozývají další turkické státy s tím, že by rádi šli cestou Azerbajdžánu při dobytí, podobně jako oni dobili Karabach. Ten náhodný Karabach tam se 30 let válčilo. A teďka tím jednorázovým úderem azerbajdžánských a tureckých sil za pomocí džihádu to dobili. V podstatě tam donutili Arménii k tomu, že vyklidila ten Stepanakert, ten hlavní město. Ano. A takže oni by měli ty podobné turkické národy, podobné snahy, přičemž Erdogan jim zásadně neříká ne. On se zatím tváří jako mrtvý brouk, ale má tam pořád dislokované na blízkosti velké vojenské síly, včetně strategického bombardovacího letadstva. Jak to tam bude vypadat? Myslíte si, že si Spojené státy ukočírujou Erdogana? Nebo Putin, protože má na něj taky velký vliv, protože bez ruské spolupráce hospodářské Turecko by bylo ztraceno, už má teďka velké problémy finanční a ekonomické. Tam je opravdu těžké ten vývoj odhadnout, jenom já jsem v tomto ohledu docela skeptický, protože pokud jde o současného tureckého prezidenta, tak přes všechny jeho ambice a další záležitosti, tak jde o zkušeného politika, který ale má jednu zásadní chybu. On až příliš sní o tom, že by z Turecka zase udělal tu velkou říši, která ovládala celý Blízký východ. A aby toho dosáhl, tak se rozhodl spolupracovat s islamisty. A ten problém nastane v okamžiku, kdy islamisté svrhnou Erdogana. A myslíte, že k tomu dojde? K tomu samozřejmě dojde, protože prostě ta logika toho vývoje je taková, že tam nebude nikdo,
kdo by ty islamisty zastavil, protože Erdogan při tom svém tažení zlikvidoval jedinou instituci, která jako byla zárukou toho, že Turecko se nestane islamistickým, že zůstane sekulárním státem, a to byla turecká armáda, která vlastně to Turecko v těchto mezích a kolejích drží od dob Atatürka. A ta armáda teď už nemá tu sílu, asi ji už mít nebude, a prostě v okamžiku, kdy se islamisti rozhodnou, že Erdogan je špatný muslim, protože příliš nadbíhá nevěřícím, a svrhnou ho, tak pak se může dít jako spousta velmi nepříjemných věcí, včetně války s Řeckem. Takže proto já vidím tu záležitost tam, ty záležitosti kolem Turecka velmi skepticky, a myslím si, že tohle možná bude další objekt budoucí spolupráce Spojených států a Ruské federace, protože kromě toho zabránění jaderné válce a rozšiřování jaderného klubu, tak také budou muset společně řešit problém Turecka. Takže vy myslíte, že se tam může objevit někdo podobný, jako byl v Iránu Chomejný, teď v současné době to je Chamenejí, který v podstatě řídí ten stát podle náboženského hlediska islámského, a že de facto by se stalo něco podobného, jako byla revoluce v Iránu, když svrhli Šáha Pahlavího a nastolili tvrdý fundamentalistický stát? No a právě v tom Turecku by tohle nejspíš bylo ještě doprovázeno velmi nebezpečnou občanskou válkou uvnitř, protože tam je sice jsou tam jako vedoucí síla suniti, ale ten podíl těch ostatních šijických nebo alavických náboženství je zejména pak ve východní části Turecka je vysoký. Tam se to odhaduje až na 26 milionů obyvatel z těch 80. Takže o to je ta situace nebezpečnější. A nesmíme tam zapomínat na Kurdy. Tam to je zase jiná záležitost, že jo, protože Kurdům tuším od roku 1923 slibují jejich stát. Zatím se dostali akorát k několika autonomním oblastem, zejména pak na severu Iráku kolem Irbílu a podobně, ale Kurdové v tomhle budou hrát jenom vedlejší roli, protože ten hlavní střet bude náboženský mezi šíity a sunity. Kteří se nenávidí od svého vzniku v podstatě. Nakonec konců, že jo, vlastně, když by se na to člověk díval z pohledu těch evropských poměrů, tak můžeme mluvit o tom, že mezi sunity a šijity probíhá občanská válka už 14 let. Jdeme zpátky k nám do České kotliny, pane Bašto. Když jsme se 21. vzpomněli 400 leté výročí toho, no, řekl bych,
politického procesu a spektakulární popravy, která měla zastrašit Čechy na Staroměstském náměstí. Ale co říkáte na to, že se objevují historici, a to říkám v uvozovkách, kteří zpochybňují to, že v podstatě ono tam se vůbec nejednalo o to, že by tam popravovali českou elitu, že to nebyla žádná elita, že to byly jenom vůdcové povstání, které bychom mohli označit protistátním. Paní historička Koldinská. Ano, paní historička Koldinská se těm záležitostem věnuje už dlouho a má v tomto ohledu vyhraněné názory, které jsou takové, jako spíše by člověk řekl, když by to hodnotil nestranně, poněkud proti české, protože ona měla pocit, že tenkrát v právu byl císař nikoliv čeští stavové s jejich snahou o tu vlastně o nezávislý stát. Ano, dneska bychom řekli dnešní termín suverénní stát. Ano. Ono vůbec se teďka, pane Bašto, ohýbá historie strašlivým způsobem. A to už veme v potaz takhle 44 let starou historii. Můžeme vzít i druhou světovou válku. Takže dneska se dočítáme, že v podstatě nebýt Spojených států a její hmotné pomoci, tak píší někteří, takže by Sovětský svaz nikdy tu válku s Hitlerem nevyhrál. Přičemž tyhle ti lidi netuší, že veškerá angloamerická pomoc technická čítala jenom 3,4% potřeb válečného materiálu. Ale tak pokud jde o vymýšlení toho, jak zdůvodnit, že vlastně Sovětský svaz neměl na porážce hitlerovského Německa žádnou zvláštní zásluhu, tak tam se fantazie meze nekladou a stačí si čas od času přečíst naše noviny, případně se podívat na to, co tvrdí někteří historici a další a publicisté. Že jako zrovna včera jsme uváděli nebo křtili knihu, která má správný název Nemrzačte naši historii, která pojednává o konci druhé světové války v Čechách a vypořádává se s některými novodobými mýty, které tam se tam objevily. A lži, ano, které se tam objevily, jako třeba o té zásluze takzvaných Vlasovců na osvobození Prahy, o tom, že se Praha osvobodila sama. Pan primátor Hřib. Případně, jak také rádi zdůrazňují někteří, že bitva nebo jako boje, které byly na Dukle, takže byly jatka záměrně způsobená k tomu a tak dál. A proti tomu se dá dělat jediná věc a to bylo to, o čem jsme, co je v té knize, o čem jsme mluvili včera, prostě uvádět fakta. A jenom ona někdy, ta fakta pak jako se dají vyjádřit i statisticky, takže když se podíváte na to, jak to opravdu na té Dukle bylo, že kolik tam padlo lidí z československého sboru, že jo, armádního sboru,
jak se to projevovalo, tak najednou prostě zjistíte, že je to, že tam během 110 dnů padlo asi 1600 vojáků na té československé straně. A takže to vychází zhruba na 15 mrtvých denně. A pak tam pan docent Bystrický udělal takové srovnání třeba s pražským povstáním, kdy během 4 dnů padlo skoro 3000 bojovníků na barikádách a tam vám vychází jako téměř 600 mrtvých každý den. Nikdo nehovoří o tom, o jatkách a o něčem podobném. Stejně tak, když už jsme u toho, že Praha se osvobodila sama, tak by pan primátor nám třeba měl vysvětlit, proč ještě 11. května kousek od Prahy probíhal velmi regulérní boj se spoustou mrtvých. Z těžkých zbraní dokonce. A s těžkými zbraněmi, s jednotkami SS, které vlastně už tady nebyly. Pak je tam ještě jedna věc, která prostě ukazuje to zaprodanectví těch historiků, protože prostě srovnávat nebo hovořit o tom, že jako se válčilo a byli mrtví a že jich bylo moc a že to bylo záměrně a že je to prostě tím, že to byl ten, protože to šlo z toho špatného režimu a jsou dokonce novináři, kteří se rozhořčovali nad tím, že tam byla spousta zbytečně padlých i vojáků Wehrmachtu a podobně, tak tady jako se nabízí srovnání třeba s Monte Cassinem, kde ty polské ztráty na srovnatelném ve srovnatelném terénu v tomhle dalším byly ještě větší než u prvního československého armádního sboru a neumím si představit, že by kdokoliv z těch Poláků dokázal tohle svým předkům a lidem, kteří jim tehdy veleli, vůbec vyčítat. Prostě to by popravdě řečeno něco podobného by v té komunitě mezi nimi pak už nevydržel. Stejně tak jako existuje srovnání také s délkou boje, s terénem a dalším, jako Američani v Ardenách. A tam taky zjistíte, že jako ve srovnání, že ty americké ztráty byly řádově vyšší než ty československé. A také nikdo neříká, že to byla jatka. Takže ten problém s tím falšováním historie je asi takovej, a včera to tam někdo v diskuzi nezávazně řekl a měl pravdu. Víte, až doposud platilo, že historii píší vítězové. A my jsme se najednou dostali do situace, kdy historii začínají psát poražení. Protože na historii druhé světové války a zejména pak jejího konce čeští novináři a historici se dívají z hlediska poraženého hitlerovského Německa a prosazují v podstatě nacistické pohledy na tehdejší historii. Ano. Jenom malinko připomenu,
pro posluchače, bitva o Monte Cassino, tam nejdřív marně útočili anglické jednotky, útočili tam neúspěšně, nakonec byli museli být staženy, protože prý neprojevovali příliš moc iniciativy, ono se jim nechtělo umírat. A poslali tam polské jednotky a Poláci za ohromných obětí tam opravdu tím dramatickým a tvrdým útokem to Monte Cassino dobili. To je jedna věc. A druhá věc, já jsem měl to štěstí, že jsem se dostal v roce 75, pane Bašto, k plukovníkovi Babuskému, který prošel, on byl Rusín, a prošel se svobodovou jednotkou od Buzuluku až do Prahy v podstatě. A byl jinak na Dukle. A on vyprávoval, jak to je. A já jsem si to potom, samozřejmě jsem psal článek o tom tehdy, toho jeho vzpomínání, ale později, teď už za dob internetu jsem si to dohledával, ono se vůbec nehovoří o tom, že původně měli dukelské ty koty mít obsazená slovenské jednotky, které měly domluveny přes naše špiony, teda sovětské a české, že ty jednotky v rámci toho, že se přidají k vítězům, se stáhnou a nechají je projít. Jenomže někdo to prásknul, Němci se to dozvěděli, a v době, než se tam nasunuli ty jednotky, tak je Němci vyměnili a vyměnili. A tam ty odzbrojili a dali je do kasáren, jo? Ano. A těm už nezbylo těm Sovětům a našim, než to dobývat. A byly tam ty koty opravdu tvrdě obsazené. Takže to už taky neříkají, že proč tam došlo k těm tvrdým bojům. Ano. Jo, to je to samé, jako proč neříkají, pane Bašto, vy jste historik, archeolog, proč neříkají pravdu o tom, co potom následovalo po té exekuci. Že my jsme tady dostali... Staroměstské exekuci. Ano, staroměstské exekuci. 1621. Proč neříkají ti lidé, že my jsme tady dostali Karla Lichtenstejna, co to bylo za krvavého člověka. Ano. Co, na Moravu přišel ten arcibiskup Dietrichstein, ten byl snad ještě horší. Proč neříkají, že Lichtenstein dostal od Ferdinanda, do císaře Ferdinanda, ohromné majetky, které byly samozřejmě zkonfiskovány později za republiky. A teď se o tom Lichtenstein, vévodství Lichtensteinské, chce soudit u Mezinárodního soudu. Je tady, jenom u nás je tuším asi 24 žalob u našich soudů, z nichž občas někteří soudci rozhodují trochu jinak. Jak ano. Je to možné? Ano. Podle soudného člověka by právo mělo existovat jedno, proto je spravedlnost označovaná za jako slepá dívka, ale jak vidíme, tak to tak není. Ne, tak tam je, tady je ještě jeden problém, který bude do budoucna, protože dochází k tomu, že se nerespektují třeba pravidla. Já jsem s údivem zaznamenal, že Lichtensteinsko tady bude mít honorární konzulát a že honorárním konzulem bude bývalý ministr kultury Daniel Herman, proslulý mimo jiné tím, jako slovil sudecké Němce, milí krajané. A jako bývalý náměstek ministra zahraničních věcí se poněkud podivuje nad tím, jak se může otevřít honorární konzulát státního útvaru, který je s Českou republikou ve sporu. To se přece ty vnitřní předpisy nedovolují. Proč náš stát tohleto v Lichtenštejnsku neřekne, že u nás nemůže otevřít? Tak, no, ne, jako... Nepovolili by mu to. Stačilo to nepovolit. Ale zřetelně je zájem některých kruhů a můžeme je
nastávající volební kampaně dobře identifikovat právě přes osobu honorárního konzula Lichtenštejnska na tom, aby jako to bylo jinak, že jo. A já jsem minulý týden koukal, kdy se náhle objevují v novinách celostránkové inzeráty, ve kterých je ocitována gratulace z roku 19 prezidenta Beneše z roku 1938 vévodovi nebo knížeti Lichtenštejnska k jeho nástupu na trůn a podobně. Tady nás prostě masírují a připravují na to, že budeme těm Lichtenštejnům platit. A bude to, a podívejte se na ten rozsah toho, co oni požadují. No, je to neskutečné, ale na druhou stranu oni ti novináři, pane Bašto, když to tam dávají, tak záměrně lžou, protože je přece všeobecně diplomatická praxe, že se gratuluje všem nástupníků. Ne, tam to nebyli novináři. Tohle byl inzerát a já si ten inzerát dávám do souvislosti právě podával s tím s tou ofenzívou, která začíná tím honorárním konzulátem a hlavně lichtenštejnským honorárním konzulem. To jsou prostě, se otvírají vrátka k tomu, aby se pak pokračovalo rušením Benešových dekretů. A zničením republiky. A zničením republiky. Další taková věc, která tomu jenom napomáhá, tak teď se dostává, myslím, že Maďarsko a Česká republika před Mezinárodní soud, protože náš právní řád neumožňuje členům Evropské unie volit a být voleni do nejvyšších zákonodárných ústavů, teda sněmovny a senátu. Ano, protože kandidovat do voleb může pouze občan České republiky. A kvůli tomu nás budou hnát k soudu, ta Evropská komise. No samozřejmě ten Evropský soud jak rozhodne, no tak jak chce Evropská komise. Ale co to znamená? Pane Bašto, co říkáte tomu, já už jsem četl, že už tady máme jednoho zahraničního kandidáta, který by chtěl kandidovat do sněmovny. Zatím v těchto těch volbách podzimních to nestihne. Bernd Posa. Umíte si představit, že by dostali volební právo lidi, kteří by se hlásili, že jsou původně Čechy, i kdyby tady nebydleli, a že by se opakovala situace s Konrádem Henleinem a Karl Hermannem Frankem? No, ale tohle, jako, protože jsem zvyklý se dívat na situaci ze širšího hlediska, tak tohle by byla ještě varianta, která by byla jistým způsobem snesitelná. Ale prostě představte si, že nám tady bude kandidovat nějaký imám. Salafistický imám od někud z Bruselu. To je ještě horší, to je právě ta horší varianta, proto to chtějí. A tohle chtějí otevřít. No teď už to taky třeba ve Velké Británii. Tak. Ale jako tak Velká Británie teď už nemá s Evropskou unii nic společného, takže to je záležitost Velké Británie, kdo tam u nich volí a koho. Ale ne, já chtěl říct, tady že tam to běžné, že kandidují tak, tam ano. Tyhle. Dobře, ale tak tam je to dáno tím, jak velké procento populace tvoří muslimové. Ale tady u nás prostě platí to, že pořád ještě máme národní stát, i když spousta našich politiků by o tom
mluvit nechtěla, protože slovo národní a podobně, tak je slovo ošklivé, no, že jo, které se je to sprosté politicky nekorektní. A já při té příležitosti si tak říkám, kam jsme vlastně tu politiku a ten vztah k republice, k vlasti za těch 30 let nebo více jak 30 let dovedli. Protože jsem si zase vzpomněl na tu knížku, o které jsem mluvil. A já tam mám mimo jiné příspěvek o bývalém premiérovi, tedy v tomto případě protektorátní vlády, generálu Alojzi Eliášovi. Jen to mimochodem byl jediný premiér v celé okupované Evropě, kterého zastřelili, popravili. A za Heydrichiády, shodou okolností. A ten, když se stal tím premiérem, tak se rozhodl, že se nedá, že jeho vláda povede, jak on to charakterizoval, ústupové boje, že Němcům nedají v tom protektorátu nic zadarmo a využijí všechno ve svůj prospěch. A zahájil to tím, že především důstojníci Československé armády vytvořili odbojovou organizaci Obrana národa. Jejímž velitelem se stal premiér. A protože ta odbojová organizace a odboje fungovaly na všech úrovních, tak potřeboval také peníze. No a tak byl placen z fondu tehdejšího protektorátního ministerstva obrany a protektorátního ministerstva financí. A bohužel skončilo to tím, že vlastně ten souboj, který vedli s tou německou mocí, byl nerovný a na konci války bylo třeba konstatovat, že náš československý důstojnický sbor měl za války procentuálně a obávám se, že dokonce i v těch absolutních číslech větší ztráty než třeba polští důstojníci, kteří válčili. A tak jsem se jako zamyslel nad tím, jak hluboký vztah k Demokratické republice tehdy státní zaměstnanci a další lidé měli. A věděli, že riskují život. A věděli, že riskují život a prostě představa českého premiéra, který by riskoval život kvůli odboji proti okupantům, dnes vypadá jako science fiction. Ano. Dneska to vypadá jako se... A zase na druhou stranu, pane Bašto, o generálovi Eliášovi sem příliš nehovoří. No, spíše se hovoří o Emanueli Moravcovi, o generálu Sirovému, o Háchovi, který ho ještě adorují v podstatě, nebo ho obhajují. Ale o hrdinovi, který položil za český národ život, protože nemůžu mluvit tuto chvíli československy, protože Slováci měli vlastní stát. Ano. O tom se moc nehovoří. No, možná ten jeden důvod bude v tom, že generál Eliáš a ten odboj věděl naprosto přesně, kdo jsou ti největší nepřátelé českého národa, se kterými je třeba se vypořádat. Jestli pak víte,
proti komu byl namířen první atentát, proti, ve kterém proti českým kolaborantům. Proti českým novinářům. Kolaborantským novinářům, ano. Které na recepci otrávili chlebíčky. Ano, to byla ta chlebíčková aféra. Chlebíčková aféra a další věci. Takže ona, česká historie je plná dobrých příkladů. Jenom se chci je brát. Já jdu ale ještě víc do historie. Co jste mi evokoval? A to k Juliovi Cezarovi. Když se ho ptali, když se vylodil v Anglii, jestli se nebojí nepřátel. On povídá, víc než nepřátel, se bojím přátel. Nepřáteli si poradím. S přáteli nevím, co od nich můžu čekat. Ano. Jo, to znamená, když to parafrázuju, ano, čeští kolaborantští novináři a další kolaboranti byli horší nepřítel než ten, který byl viditelný. Protože působil skryt. A to máme, ale pane Bašto, i dneska. Podívejte se na novináře, kteří píší ty články, které jsou protinárodní. To už nemluví o politických stranách. Například, co říkáte na to? To by mě zajímalo. Když tady byl ministr Chovanec v minulé vládě, tak si tady založil, pana Jandu si dal toho pornoherce do čela, Ministerstvo pravdy a lásky, jak to já tomu říkám. A hrozně se to nelíbilo Andreji Babišovi, v té době byl ministr financí a potom byl odvolaný dokonce Sobotkou. Podívejte se, jsou téměř celé volební období premiérování Andreje Babiše. Ono mu to vadilo v tehdy, ale ten Janda tam je furt, ta jeho organizace na ministerstvu vnitra. Pořád je placené. Oni jsou oficiálně nevládní nezisková organizace. Oficiálně, ano. Která jenom spolupracuje. A kdo je platí? Ano. A jsou placeni z rozpočtu. Tak. Ano. A asi nemá cenu rozvádět jakým způsobem vystupují právě proti zájmům České republiky. Ale vysvětlete mi ještě jednu věc. Já když se dívám na ta videa, co se děje na západě, teďka tou muslimskou invazí, tak tam jsou největším cílem děvčata, ženy. To, co se dělo ve Velké Británii 20 let, tak tam to jde do 10 000 nešťastných mladých holek, který byli unášený těmi gengy. Podívejte se, co se děje teďka v celé západní Evropě. Pane Bašto, vysvětlete mi jednu věc, jak můžou být mladé aktivistky, které horují pro přijímání muslimských migrantů, když jim nejvíc tohleto hrozí těm holek. Chápou vůbec, co chtějí? A nebo se na to těší některé z nich? Podle mého názoru oni si nedokáží dát dvě a dvě dohromady. A tam je ještě jeden problém, který je dlouhodobý. To znamená, že v rámci politické korektnosti, feminismu a dalších věcí byla maskulinita Evropanů označena za toxickou. Ano. A na druhou a všechno, co se týká mužské dominance, patriarchátu a dalších věcí, to jsou prostě věci, o kterých se ani nesmí mluvit, protože je mýtů a já nevím, co všechno, že jo, jako mladí muži jsou manipulováni do situace, kdy se bojí na holku podívat, aby náhodou po 10 letech, až udělá kariéru, nebyl konfrontován s tím,
a odsouzen za to, že se na ní před těma 10 lety podíval. A na druhou stranu tady máte lidi, kteří mají ve vlastním zákonodárství uvedeno, myslím právo šaría, že žena má jenom poloviční hodnotu muže a že muž jí smí být a tak dál. A dokonce v Koránu jsou rady, jak je být. A jaký, ano, to je v těch hadídech a v těchto věcech. Jsou klerici, kteří se tím zabývají, ale jako tohle těm mladým feministkám nevadí, protože oni mají pocit, že vlastně ty muslimy omlouvá to, že jsou stejně jako oni proti evropské civilizaci, kterou nesnášejí. Jako je zajímavé, že prostě kategorie lidí, kteří podporují migraci, muslimskou migraci, většinou se stávají z těch, kteří na to doplatí. Hmm. Jako třeba ty feministky. Hmm. Pak jako přístup k homosexualitě, který je, tak ten předváděl Islámský stát. Mm-hmm. To znamená, tam je dokonce specifikováno, že je mají zabíjet tím, že budou svrhávat z nejvyšší budovy ve městě a podobně. Možná, že by to vysvětlil nějaký psycholog nebo psychiatr. Prostě jsou to skryté sebevražedné tendence, jak feministek, tak těch dalších aktivistů. Máme 20. hodinu, my si dáme, pane Baštu, teďka 4 hodinky přestávku. Vážení přátelé, vy můžete psát na pana Baštu dotazy SMS-kami na telefon 731 720 756, a to už i v průběhu této přestávky. A o 4:09 můžete volat přímo do vysílání otázky panu Baštovi. My si teď pustíme 4 hodinky písniček a jdeme se občerstvit, pane Bašto, ano? Jo. Tak jsme tady s panem Jaroslavem Baštou znova. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. A já tady koukám, mám zapnutý telefon a zatím nedocházejí žádné dotazy, takže si budu povídat. V první řadě musím říct, že pan Jaroslav Bašta je spoluautorem té knížky Nemrzašte naši historii. A já jenom přečtu, kdo to všechno je za autorem. Jsou tak, že tady máme v první řadě docent Josef Bystřický. Ano. Potom inženýr Olin Jurman, inženýr Ludvík Engel, doktor Jiří Petráš a samozřejmě Jaroslav Bašta. A protože mám od Jaroslava Bašty a od jeho kolektivu souhlas tuto knížku číst, takže já tu knížku začnu číst okamžitě po tom, jak dočtu Babičku od Boženy Němcové. Takže se můžete těšit na skutečnou historii. A máme tady první telefonát, takže já ho beru a bereme si sluchátka, abychom rozuměli. Dobrý večer, pane Kapále. Zdraví vás Zdeněk z Brna. Dobrý večer. Alias, že? Jo, vím, německý boxer. Ano, pane Kapále, já vám gratuluji k tomu hostovi. Pan Bašta je velice rozumný člověk, má takový rozvážný projev, ale plný vědomostí. A teď ta otázka. Chtěl bych se zeptat na jeho názor i na váš názor. Dnešek byl zásadní záležitost v Černém moři, kdy byla zahnaná nějaká válečná anglická loď, výstřely z děla a dokonce nějakým leteckým bombardováním ruských letadel a ruských plavidel od břehů prostě
nebo od těch vod, výsostných vod. Ano, vím. Takže toto by stálo za velký komentář vzhledem k tomu, co jste říkal, nebo co říkal pan Bašta. To bylo, to nikdo neví a my jsme se to dozvěděli vlastně teď poprvé, co se vlastně dělo březen, duben v té straně tam prostě u toho Ruska, ta Ukrajina a to všechno, ty souvislosti, prostě jsme velice překvapení a hrozně vnímáme tyhle informace, takže bych prosil pana Baštu, jestli o tom může něco říct a zdravím pana Baštu. Jo, děkuju. Slušnice vědomosti. Tak ale v tomto případě se k tomu moc říct nedá. Byl to jeden z těch incidentů, o kterém se tak trochu říká, že je to hra na kuře, prostě kdo dřív uhne. A tam podobných incidentů v Černém moři bylo už víc, protože jako z té jedné strany, v tomto případě to byly Britové, předtím to byly Američané, zkoušejí, co si můžou dovolit, a z té druhé strany zase přichází ruská odpověď, která je v tomto případě zaskočila svojí razancí. Ale tohle byl přesně ten moment, který si pak uvědomili oba prezidenti, že z takového vlastně drobného incidentu by se mohl rozhořet válečný požár, který by nakonec skončil jadernou válkou, protože to je jedna z věcí, o které prezident Vladimír Putin mluví neustále, že jako... No, oni... Pardon, pane Bašta, mohu jenom prostě právě na základě těch vašich informací, které jste nám řekl tedy o tom, co se dělo v nedávné minulosti, a teď tu byli tedy Biden s Putinem se setkali a pár dnů na to prostě anglická loď, britská loď si tam dovolí prostě narušit výsostné vody, válečná loď, to prostě nebyli žádní námořníci, nějací rybáři nebo něco. Takže toto je přece jenom dost závažná věc. Tak proto... Já vám to k tomu potom řeknu ještě, ano? Dobře. Ale zapadá to do toho kontextu, jako tam je třeba počítat s tím, že podobné incidenty budou, protože je to jako jedna strana zkoumá, jak je ta druhá připravená, a ta druhá i to ukazuje. Tak jestli můžu, tak my jsme se včera o tom bavili s panem doktorem Zbořilem. Je to tak, že jakmile byla ten summit, kde se setkal Biden s Putinem, tak směřovali do Černého moře 2 až 3 americké válečné lodi. Ty se otočili, jeli zpátky. Jenomže si musíme uvědomit, že Velká Británie je v podstatě takovým hýbatelem mezinárodní situace, která přes své peníze londýnském City ovládá i Spojené státy. To málo kdo ví, protože co si... Já se omlouvám, jsem kejchnul. Protože si musíme uvědomit, že Rothschildové ovládají svět a jsou Británii a v londýnském City. A právě proto, aby Američani dodrželi to do dohodu Putin-Biden, tak se stáhli, ale už předtím oznámili Velká Británie, že tam posílá 2 válečné fregaty. A na to konto odpověděla ruská strana, myslím, že to byl ministr obrany Šojgu, že jakmile se přiblíží do takzvaného ochranného pásma výsostných vod, že ruská strana začne v podstatě vytlačovat všemi způsoby, které uzná za vhodné. A protože ty anglické lodi, a přesně to, co říkal pan Bašta, zkoušeli, co si můžou dovolit,
No tak ti Rusové tam šoupli pár těch výstřelů, barevných výstřelů. Oni to dělali třeba už i ukrajinským námořníkům. A ti se potom musí stáhnout. Jo, ale je to opravdu tak, že za vším, za oběma světovýma válkama hledejte anglickou diplomacii. To byly anglické zájmy. A stejně tak jsou anglické zájmy i dnes, protože Angličani dodnes neopustili ten svůj, tu svoji tezi, že by měli vybrakovat veškeré nerocné bohatství Ruské federace. Máte k tomu ještě? Ne, jako k tomu to asi je. Tam bylo důležité to stažení těch amerických tří lodí a ti Britové jenom pokračují v tom, co dělali vždycky. Dělali předtím. Konec konců ten největší antagonismus, který v novodobé evropské historii existuje, tak je mezi Británií a Ruskem. Ano, ano, 200 let to trvá. Ano. Tak díky, stačilo. Vážení přátelé, já bych se jenom rozloučil, my to sledujeme, samozřejmě, vidíte, pane Kapale, já jsem vám to říkal už před pár dny, že vás sledujeme stále, manželka, já na terase a náš interšampion německý boxer, to také sleduje. A to je dobře, já mám psi rád. To je. Takže děkuju za pozornost, za odpovědi a pozdravuju vás i pana Baštu. Děkuju. Naschledanou. Tak ono to je opravdu tak, že ten antagonismus tam opravdu je, ten britský. A v podstatě tam se jednalo největší paradox je, že britský král a Nikolaj II. Byli příbuzní. Ano. A přesto nechal britský král i přes žádosti, přes diplomaty po říjnové revoluci, tak nechal Nikolaja a jeho rodinu na pospas, nezachránili je. A přitom měli tu možnost je zachránit, protože ty bolševici tenkrát jim nabízeli dokonce výměnu za nějaký ty peníze nebo co, za co. Ono to bylo ještě v tomto ohledu ještě horší, protože v roce 17 při takzvané únorové revoluci, která byla v březnu, která vedla k sesazení cara, tak se ukázalo, že jí v podstatě se na jejím vzniku velmi podílela britská tajná služba. A dokonce se vědělo proč. Protože když Rusko šlo do války, tak si stanovilo za svoje angažmá cenu. A tou cenou byly Úžiny, Bospor a Dardanely. Ano. A to Británie nemohla připustit. Ano. Takže proto radši zničila svého spojence, než by dodržela slovo. Takhle to tam funguje. Dodnes. Dodnes. Ano. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapale, pana Baštu i všechny posluchače, tady zapletala vás ze Zlína. A chci teda říct, že pan Bašta je borec. To my víme. A prosím vás, dneska se projednávali důchody, jo, to přidání k těm důchodům. Ano. Vystoupil tam Ferjenčík, já jsem se tomu, nejdřív jsem se tomu zasmála a pak mě teda obešla hrůza a on v tom vystoupení. Vážené dámy a pánové, můžu vás ubezpečit, že i za vlády Pirátů se budou zvedat důchody. Za vlády Pirátů. Jak to vidí pan Bašta, mají opravdu oni reálnou šanci se do té vlády dostat, jako mně se pořád nezdají ty preference, co jim, jako že je mají tak vysoké, já to nevím, no. Já jsem z toho zmatená úplně, ale oni jsou očividně hrozně sebevědomí. Ano. No, to je jedna. Poslouchejte odpověď paní Zapletová v rádiu, ano? Dobře, děkuju, naschle.
To je jedna z věcí, kterou se samozřejmě dnešní mladí vyznačují. To je vysoké sebevědomí. Jenom ten problém je v tom, že ono lze tvrdit pár měsíců před volbama, že už ty volby vyhrály, že to jako, když budete poslouchat Piráty, tak máte pocit, že už je po volbách a oni jako zvítězili, ale já mám tu paměť o něco delší a pamatuju si, že v roce 98 přesně stejným způsobem vystupovala tenkrát čtyřkoalice. Ano. Což byl pan Ruml a Pilip a prostě někteří další. A celou dobu jsme si četli v tom, o těch preferencích, jak teda čtyřkoalice, když nevyhraje, tak bude druhá, a jak tenkrát jako dusili ODSku a jak teda Klaus dostane 12% a tak. No a pak to dopadlo tak, že těch 12% nebo kolik, abych jim nekřivdil, dostala ta čtyřkoalice. 8 dokonce jenom. Nebo 8. 8, ano, to, protože hlavní nosná část Unie svobody byla. Tak, 8% dostala. Tak. A Klaus skončil na druhém místě. A byla pak jako jednobarevná vláda Miloše Zemana. Takže já si myslím, že v Čechách se historie vždycky opakuje a jako ti jejich marketéři a ti další by se měli trochu zamyslet nad tím, jestli to, co nám takhle tvrdí, tak není poněkud kontraproduktivní, protože nejenom vás možné vítězství Pirátů vyděsí natolik, že půjdete k volbám a budete volit někoho jiného. Víte, ještě jedna věc tam je. Piráti jsou v podstatě řízení Sorošem. Já vím, že se na Soroše teďka dělá z něj opravdu nějaký úplně nadpřirozený ďábelská stvůra, ale on je opravdu takový. A ono mu to vyšlo s Čaputovou. Podívejte se, Čaputovou nikdo neznal, půl roku před volbami nikdo neznal, nalil do toho Sereš spoustu peněz, oblepili republiku, dali tam ženskou, která vypadala oproti těm politikům dobře, a byl tam prezident předtím Kiska, který byl neoblíbený, no a Serešova, řekl bych marioneta, se stala prezidentkou. A stejně tak oni potřebují nebo chtějí instalovat do premiérského křesla pana Ivana Bartoše. On už taky tak vystupuje a je to podprahově, psychologové tomu říkají, že to je podprahové jednání. Protože jestliže si lidé, kteří se o to nezajímají, jestliže se vyříkají, no tak to je jasný, oni to vyhrajou ty Piráti, no tak my jim to tam hodíme, jo. Takže to je schválně dělané, ale ono to není úplně tak jisté. Dovoleb je ještě přece jenom nějaký čas a vzpomeňte si všichni, kdo nás posloucháte, jak vyplývají na povrch střípky z programu Pirátů, který oni samozřejmě hned popírají. To znamená šílené daně z nemovitostí, které by vedly k tomu, že by se lidé museli těch nemovitostí vzdát ve prospěch korporací za pakatel. Sdílení aut, teďka si pan Pirát Hřib Satan vymyslel, že budou dělat mýtné v Praze za průjezdy a za vjezd do Prahy a další věci. A ono to takhle bude stále a stále se vyplývat na povrch a já říkám pořád dokola, říkejte těm většinou mladým, kteří chtějí volit Piráty, chceš po mně dědit majetek, barák, byt ve vlastnictví, zahradu, chatu, auto, chceš po mně zdědit něco? Tak nevol Piráty, protože ti vás o všechno připraví.
Protože jestliže by baráček o 120 metrech v oblasti Prahy a venku ve Středočeském kraji měl daně platit 150 tisíc korun ročně, řekněte mi, kdo z... Já bych to nedokázal platit. 150 tisíc za rok při důchodu. Kdo z vašich, z vás by to byl schopen zaplatit? A to je přesně tak, že byste se dostali do dluhové pasti, hrozil by vám exekutoři a objevila by se korporace, která by řekla, vážení, prodejte nám za pár korun ten baráček, ale my vás tady necháme bydlet a ještě vám budeme platit 25 tisíc korun měsíčně. A ti mladí přijdou o dědictví. To je potřeba říkat. Co? Jako takhle to nejspíš bude fungovat a ono je třeba si uvědomit, že ty vysoké daně z nemovitosti jsou realita na západě. Že jo? Já jsem si vzpomněl, kdysi jsem byl u nějakých známých v Rakousku, kteří měli jako pěknou rekreační chalupu a oni říkali, no, my jsme ji kupovali na začátku 60. let a dneska každý rok na daních platíme víc, než byla tenkrát cena té chalupy. Kupní cena. Kupní cena. Ano, ano, ano. Ano. A ono je to takový nenápadný, protože dnes, když se na to podíváte, tak daně z nemovitostí dělají asi žádná celá 0,1% z ceny té nemovitosti. Ale Piráti nám tak jako říkají, aspoň v těch materiálech, které měli, že tedy na západě je to 1 až 4% z ceny nemovitosti. A že teda ty 4% ne, ale to 1% je tak akorát a že by to znamenalo přírůstek do státního rozpočtu každý rok minimálně 800 miliard korun, což je o něco méně než polovina toho rozpočtu a jako víc než se dá očekávat a zároveň nám stejně v tom programu vysvětlují, na co těch 800 miliard chtějí použít, jako třeba pro ty neziskovky a pro nějaké a další. Nezadatelný příjem. A nezdanitelný. A z toho by mohl být, pardon, ne nezdanitelný, nezadatelný. Ale z toho by měl být, mohl být prostě v ten zaručený příjem toho, kdyby každý dostával stejnou částku bez ohledu na to, jestli pracuje nebo nepracuje. Od narození do smrti. Od narození až do smrti. Akorát nám zapomínají říct jednu věc, která pak souvisí s tím, s jejich podporou migrace, že jako v okamžiku, kdyby se jim podařilo sem přijmout další milion uprchlíků, no tak, že buď by se museli zvednout ty daně z těch nemovitostí, nebo snížit ten zaručen příjem na osobu a tak, protože jako popravdě řečeno, oni to asi nemají tak úplně promyšlen, protože na jedné a zásadně slibují něco, co nebudou moci dodržet. A navíc ještě neříkají, že ten nezadatelný příjem, nepodmíněný příjem, by byl jediným příjmem, to znamená, neexistovaly by důchody vyplácení, nemocenské, rodičovské příspěvky, další příspěvky sociálního systému, který teďka máme, zkrátka nic. Nic, jenom tohleto. A dělá se to, proto to prosazují nový světový řád, protože by ušetřili státní rozpočty. No ne, že by to ještě stálo peníze, naopak, oni by ušetřili, protože ty mandatorní výdaje jsou mnohem vyšší než ten nezadatelný příjem. Ano. A to teď Piráti neříkají. Ne, je to
Ale jako ono je to prostě tak, že naše generace, která zažila ten předchozí režim, tak v tomto ohledu se snaží ty věci domýšlet. Ti mladí se nechají nachytat na dvě věci. Za prvé na to, že když nebude chtít, tak nebude muset pracovat, protože bude mít peníze. To je pro ty jednodušší. A pro ty ostatní tam bude takový ten moment, který ti Piráti také do té společnosti vnášejí, a to je ta mezigenerační nenávist. Ano. Kdy oni prostě vysvětlují, když se podívejte na tu starší generaci, jak si nahrabali, to my nikdy nebudeme mít, takže bude jenom spravedlivé, když je o to připravíme. Přesně tak, ano. Akorát zapomínají, že o to nepřipraví tu jenom tu starší generaci, ale také jejich potomky. Sami sebe. A sami sebe. Přesně tak. Další telefon, SMS-ka. Dobrý podvečer, pánové. Co říká pan Bašta na návrat pana Špíly do politiky na podzim do voleb? Ptá se Michal 62. No tak já si myslím, že to jenom dokresluje situaci, ve které se nachází sociální demokracie, protože jako v nouzi čert i mouchy lapal. Tak on není jenom sám, pan Špidla, on se má vracet pan Škromach, Hašek a další tito bývalí politici. A já to rozvinu ještě. Podle vás, pane Bašto, má vůbec sociální demokracie pod vedení šíleně neschopného Hamáčka šanci překročit 5%, pokud se nebude jednat za svou podvod? No, ty výzkumy toho veřejného mínění, o kterých si můžeme myslet, co chcem, taky tuhle šanci nedávají. A nebo jenom ve výjimečných případech. Takže a já si myslím, že většina toho, co sociální demokracie poslední léta dělá, tak vychází z toho, že jako se na nějakou dobu stanou mimo parlamentní stranou. Další dotaz. Dobrý večer všem. Neumím si představit, jak dopadne toto drama. Nějakou představu bych měla, ale je mi ctí, že mohu naslouchat nejlepším mužům a ženám tohoto národa. Že se ještě smím učit lidství a prosím ochranné duchy z našich hrdiných předků o přímluvu u božího trůnu, píše Emma. To znamená, že poslouchají lidi, jako jste vy a jako jsou naši hostové. Tak já v tomto případě bych se spíš držel té naší historie a uváděl jsem dneska v té první části právě příklad toho statečného člověka, vlastence, o kterém se dnes nemluví, to znamená pana ministerského předsedy generála Alojze Eliáše, který vedl vládu, která přestože byla v protektorátu a pod tlakem, tak její největší nepřítel, což byl K.H. Frank, nazval vládou hrdého mlčení, a vládu, která se nebála vést odboj proti daleko silnějšímu nepříteli. A já si myslím, že pokud budeme mít na paměti, že se nemá ztrácet naděje, že je zapotřebí se bránit v každé situaci, tak to dopadne tak, jak mluvíte, jak jste říkala, prostě jako projdeme si dalším těžkým obdobím, ale vyjdeme z něho vítězní. No,
musíme věřit, že z toho vyjdeme vítězně, protože já mám velké obavy, že pokud by se tady opravdu stalo, že by se do vlády nebo k vládě dostali Piráti za velmi významné pomoci ODSky a Topky a ostatních KDU ČSL proti českých stran, tak by to taky mohlo, pane Bašto, znamenat, že jako státní útvar můžeme přestat existovat. Vždyť si vezměme, co je za teze Evropské komise Evropské unie, takzvané euroregiony na místa národních států. No, to je právě zase záležitost, ve které máme trochu navrh, protože když se podíváte na mapu Evropy a podíváte se na přirozené regiony, tak si zkuste tipnout, které dva v rámci Evropy jsou největší. Čechy a Morava. Přesně. Protože to je ohraničené horami. Ano. Jsou to přirozené regiony. Nejenom, že jsou to přirozené regiony, ale k nevůli, tedy především Evropské unie, jsme homogenní, co se týče jazyka a národnosti a dalšího. Takže jako oni by museli nějakým násilným způsobem jako ty naše regiony narušovat, ale jedinou možnost, kterou tam mají, je snad teda to Chebsko, když se to dá nějakým způsobem propojit s tím Německem, ale jinak ne. Ale oni mají to v plánu právě to naředění toho našeho českého, moravského a slezského obyvatelstva těmi arabsko-africkými migranty a v podstatě tím, jak to tady naředí, tak a máme tady dost lidí, kteří by se s nimi skolaborovali samozřejmě, jako na západní Evropě to je také, že spousta lidí tam, kde jsou ty no-go zóny, tak ty okolní lidi raději s nimi kolaborují, než aby riskovali život. Tak tím by se to mohlo, ten přirozený region homogenní, velmi narušit. No, to je pravda, ale já už jsem takový historický optimista, takže já si myslím, že než by narušili přirozený region, tak jim v Bruselu nebo v Berlíně vzniknou chalifáty, které budou válčit mezi sebou a s okolními. Jasně, ano. To je velmi pravděpodobné. Další dotaz. Dobrý večer. Neměla by se dát cedulka k památníkům Petna o biskarijském masakru? Abych se přiznal, tak já nevím, co to je biskarijský masakr. Já jenom trochu tuším, protože Petn byl člověk, který byl velmi impulzivní a prchlivý a občas dokázal udělat věci, které dělat neměl, ale jako mě je proti mysli kádrovat hrdiny. A ať byl, jaký chtěl, tak to byl hrdina a byl to člověk, který se zasloužil o naše osvobození. A já si naopak o těch lidech, kteří mají potřebu dávat na sochy vysvětlující cedulky a podobně, tak myslím jenom to nejhorší. Především o jejich inteligenci. Tak ono se o Petnovi píší celé, v podstatě celé romány, co si budeme povídat. On to byl velmi významný, ale taky kontroverzní člověk. Já třeba vím o tom případě, že on seřval vojáka. To je ten případ z té nemocnice. Ano, na Sicílii. Ano, na Sicílii, ano. Přesně tak to vím. Ale o biskarijském, nevím, nikde jsem se k tím tomu nedostal, nevím to. Jestli máš posluchač něco ví, tak nám to připomene, protože já to nevím. Mám tady ale další dotaz. Dobrý večer. Počkejte, co to tady. Mohl by pan Bašta vysvětlit, jak se dívá na
budoucí fungování KSČM nedopadnou stejně jako sociální demokrati, že se nedostanou zavedení Filipa do parlamentu, píše posluchačka Jaroslava. To je zásadní problém téměř všech levicových stran v Evropě, že jsou za Zenitem, protože jednak ztratili voliče a jejich politika v případě, jako v případě sociální demokracie odpovídá jiným lidem než těm, kteří tu sociální demokracii původně volili. A pokud jde o KSČM, tak zatím to vypadá, že na rozdíl od sociálních demokratů teď ještě těch 5% překročí. Já to doplním ještě. Co říkáte tomu, že po volbách 2017, po volbách do Evropského parlamentu později, tak KSČM šla od 10 k 5, jo, neustále klesala. A zatímco jiný vůdcové stran, které neuspěly, dali své funkce k dispozici, ať už byly vyměněni nebo tam byly potvrzeni. Tak když tohle to inzeroval Vojtěch Filip, tak doteďka to neudělal. Teď se díky koronaviru vyhnul z tomu sjezdu volebnímu a nakonec to v podstatě nechal volební sjezd až na listopad, tedy po volbách. Jak vy vnímáte toto chování vůdce nějaké strany nebo vedoucího předsedy strany? No, asi to mimo jiné vypovídá o poměrech, které jsou uvnitř, že se evidentně bojí toho, že pokud by začala nějaká diskuze, tak by mohlo dojít k tomu, že se ta partaj rozklíží. Další dotaz, teď mě tak napadl. Pane Bašto, jak vy byste hodnotil přísahu pana Šlachty? Ten se objevil bývalý policajt, který 30 let nebo 20 let bojoval proti korupci, nikdy nikoho neodsoudil. On si dává za velký úspěch pád Nečasovy vlády a obžalobu jeho současné ženy, nehledě na to, že každý soud dopadl špatně, nebyli odsouzení. Takže jak vy se díváte na pana Šlachtu? Já se obávám, že si ho pěstuje Babiš, aby měl eventuálního koaličního partnera. A jako v každém případě, pokud jde o hnutí přísaha pana Šlachty, tak je to poměrně z politologického hlediska poměrně neobvyklé těleso a jako jenom bych panu Šlachtovi a jeho voličům přál, aby ty průzkumy veřejného mínění, které ho jistým způsobem favorizují, byly pravdivé. No já, abych se vám přiznal, tak já bych nebyl rád, kdyby se dostal do parlamentu, protože on zaprvé nemá vůbec program. On vůbec nevydal žádný program. On vůbec nevydal tak, jak to nařizuje zákon o politických stranách, které jsou registrované, seznam sponzorů. Například každá politická strana, která je v parlamentu nebo která je etablovaná, tak to musí v těch výročních zprávách dělat. On není snad ještě ani registrovaný. Nedal vůbec žádný program, ale už řekl, že pro přísahu jsou dvě záležitosti, přes které nejede vlak, a to je naše členství v Evropské unii a v NATO. Jak může se označovat za vlastence, když podporuje naše členství v fašizující se Evropské unii, která se nás hodlá jako suverénní stát v podstatě zničit a začlenit do nějakého superstátu? A jak může
podporovat uskupení, vojenské uskupení, které už dávno ztratilo svůj smysl a podle prvního článku Washingtonské smlouvy, tak se zpronevěřilo úplně všemu. Mám na mysli NATO. Ano, ale jak zaznělo už před nějakou dobou, že NATO je špatná aliance ve špatný čas. A s tím bych souhlasil, jenom jako nevím, jak moc na tyhle dvě věci naláká hnutí Přísaha voliče. Přesně tak. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Gruber Bumír z Brna. Prosím vás, pánové, já vás poslouchám více napjatě a samozřejmě mám zájem o zachování České republiky, ale může nastat scénář, že by třeba ten rok na podzim byly zrušeny Benešovy dekrety a další rok na podzim obnovená Mnichovská dohoda. Sudeťáci se těší, že na podzim se budou vracet majetky. Tak je to tak nějak, jsem to zachytil, že o tom se tak mluví a mám obavy, že by k tomu mohlo nahrát případně další lockdown. Jaký je váš názor? Děkuji. Dobře. A budu poslouchat. Dobře, díky. Naschle. Tak samozřejmě, že pokud jde o zrušení Benešových dekretů, tak ty můžeme zrušit jenom my sami. Takže o tom, jestli se nastane možnost jejich zrušení a jestli budeme muset buď vracet rozsáhlé majetky nebo platit daleko víc, než jsme kdy platili třeba za církevní restituce, tak budeme rozhodovat v těchto volbách. Protože jsou politické strany, jako třeba KDU ČSL nebo ODS pod panem Fialou, nebo podmíněně, ale přece také Piráti, případně Topka, pro které je ta perspektiva, že by Česká republika mohla být 17. spolkovou zemí Německa, něco, co by jim zas až tak moc nevadilo, možná naopak. Takže to rozhodnutí máme ve svých rukou jenom my, protože jako ty dekrety, které jsou důsledkem postupimské konference a rozhodnutí velmocí, tak nikdo zvenku, ani z Evropské unie, z Evropského soudu, z komise, někud nemůže zrušit. To můžeme udělat jenom my v našem parlamentu a naše vláda. A jestli jako proti se vám to nelíbí, no tak víte, pro koho máte a naopak teda pro koho nemáte hlasovat ve volbách. A je velmi zajímavé, že ač já vůbec nemusím premiéra Babiše, tak on kdysi prohlásil, že pro něj jsou Benešovy dekrety nevypověditelné. Ať je jaký chce, tak aspoň nemá v úmyslu on a jeho ANO Benešovy dekrety rušit, na rozdíl, jak jste říkal, od ODSky, Topky, ale i Pirátů, ano, kteří, pokud by tohleto uskupení vyhrálo, tak se to dá očekávat. Ano, to je pravda. Tak jako když se podíváte na spolupráci třeba KDU ČSL se sudetoněmeckým Landsmannschaftem, tak je to naprosto jasné. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je vaše posluchačka Monika. Já se omlouvám, že se budu vracet k tomu předešlému tématu. Zdravím pana senátora, pana redaktora i posluchače. A jak jste hovořili o panu Šlachtovi a jeho přísaze, tak na mě to dělá
stejný dojem, jako probíhala kampaň na Slovensku s panem Mátovičem, který pořád vlastně tu kampaň si postavil na korupci. A z toho důvodu ho tam vlastně voliči volili. Jo? Takže na mě to dělá přesně dojem, že je to akorát okopírováno ze Slovenska. Takže to jsem jenom chtěla říct, svůj názor. A mockrát vám děkuji za všechno a přeji hezký večer. Naschledanou. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou. A musím říci, že v tomto ohledu máte pravdu, protože mezi Českou republikou a Slovenskem nebo mezi Českou a slovenskou politikou se dost často opisuje. A to, co projde v jedné zemi, tak se pak zkouší, jestli by to nešlo i v té druhé. A musím říci, že v tomto ohledu jako Slovensko je poněkud inovativnější. Už jsme se o tom bavili v souvislosti s volbou prezidentky Čaputové a tak dál. Tak, protože se nám blíží 9:00, tak tady mám poslední dotaz a budu muset končit. Dobrý večer vám oběma. Mám dotaz na pana hosta. Už se chystáte na volbu prezidenta? Ode mne máte hlas jistý. Kamioňák Luboš z Českých Budějovic. Tak já beru v úvahu to, kolik mi je. A takže přeci jenom si myslím, že ten věk mám až příliš vysoký, takže nepřemýšlím o tom. Pan Klaus to nevyloučil a je starší? No, je starší o 7 let, ale přeci jenom člověk má vědět, jako, co se, na co má, na co nemá a k čemu se... Zeptám se ale jinak. V případě dobře dopadnutých volbách na podzim není vyloučeno, že by pan Jaroslav Bašta mohl být horkým kandidátem na ministra zahraničí. No, tak to by ty volby musely dopadnout opravdu. Dobře. Dobře. Ale z našeho pohledu. No já furt věřím, že dobře dopadnou, aspoň na to, že budou neopomenutelné ty strany, že opravdu to SPD získá tolik hlasů, že se s ním bude muset počítat. No a pak by byl jasný kandidátem na ministra zahraničí pan Jaroslav Bašta, který s tím má velmi bohaté zkušenosti, když byl velvyslancem v Moskvě, velvyslancem v Kyjevě. A náměstkem ministra zahraničí. Ano. Hned pod třema ministrama. Takže přesně tak, takže tam by ten věk asi nevadil. Podívejte se na Konráda Adenauera. A na Kicinžra. No a Kissinger. Ano, přesně tak. Takže, vážení, je potřeba volit SPD, protože potom bychom tady měli ve studiu skvělého hosta, dalšího, ministra zahraničí a našeho přítele Jaroslava Baštu. To by se vám líbilo? Já si myslím, že ano. Budeme držet v palce. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Jaroslavem Baštou. Já jsem rád, že dorazili se ženou a hlavně, že mu slouží zdraví, protože v dnešní době, kdy řádí ten uměle vytvořený virus, tak člověk neví dne ani hodiny, pokud by to na něj neskočilo a je to jedno, jestli je očkovaný nebo není. Takže jsem vždycky rád. No a budeme si přát, aby ty volby dobře dopadly, pane Baš. No, měli bychom se o to snažit. Budeme se o to snažit. Díky moc. Děkuju. Přeji hodně úspěchu. A taky děkuju posluchačům za jejich trpělivost. Tak vážení přátelé, to bylo povídání s panem Jaroslavem Baštou a my si teď pustíme na závěr písničku. No, protože ty volby, to je něco podobného jako divadlo, tak si pustíme Kočovní herce. A potom předám vysílání dalšímu studiu
Svobodného rádia. A jenom upozorňuji, že zítra ve čtvrtek od 17. hodiny budu další číst další díl z knihy Jiřího Šifrina Bůh synergie. A od 19. hodiny tady bude předseda dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáš Vandas. A věřte tomu, že to bude tentokrát velmi zajímavé povídání, protože mně se nelíbí, že se pan Vandas spojil s Volným blokem. Takže víte, o čem si budeme povídat. Ode mě to je všechno, přeji dobrou noc.